Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které obsahují 4 desítky a žádnou jednotku, vyvarvěte žlutě. Příklady vypočítejte, to je začátek úlohy, tak jdem na to. Podívám se na první sloupeček a co pak to tady vidím? 2 plus 8, a tady je také 2 plus 8, a tady je také 2 plus 8. Já si vezmu číselnou osu, jak se to projeví, proč to vlastně je v tom jednom sloupečku. Takže tam bylo nejdříve nahoře 2 plus 8. Rovná se, takže fajn. 2, 1, 2, plus 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jednoduché 2 plus 8 rovná se 10. Uzavřel jsem desítku. Aha, uzavřu také desítku toho druhého příkladu. To je 32 plus 8, 2, 4, 6, 8. Takhle skočím k tomu na 40, ano. Takže i u tohohle toho příkladu 32 plus 8 uzavřu desítku tentokrát čtvrtou, rovná se 40. Bude to takhle fungovat i u příkladu 42 plus 8? Tak to zkusíme, jak by to asi mělo vypadat. 42 zapíši plus 8 by mělo být, uzavřeme následující desítku, 50. Zkusím to. 42... Plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano, rovná se 50. Takže jsem to dobře odhadl a dopíšu si tento sloupeček. Takže, jak to bylo? 10. Tady bylo 40. Tady bylo 50. Tak, zkusíme vypočítat druhý sloupeček. Tady mě pomáhá příklad 5 plus 5. To znamená, že tady se uzavřela desítka tady, kde to je, se budou zase asi uzavírat desítky, protože 35 plus 5 rovná se, ano, celá desítka, 40, 45 plus 5 rovná se 50. Vy budete pokračovat počítání dále, ale my si ještě ukážeme, co se bude, jak se bude pokračovat výsledky příkladů, které obsahují čtyři desítky a žádnou jednotku, čili cože to takže tohle je jedna desítka, tady jsou čtyři desítky, žádná jednotka, čtyřicet, pět desítek, takže tady by to mělo být také 40. Zkusíme se podívat rychle. Šup? Jo, šup. Dobře, takže to máme v pořádku. Tak vy se pustíte dál do práce. Mějte na paměti, že vám může pomoci vždycky ten horní příklad, který z paměti lehce dokážete spo, spočítat již od, od první třídy.